OK, takže čau, tady jednou kredité, já vás tady vítám další epizody ze hry Forza Horizon 2. Dneska si koupíme nějakou tu libovou káru, ale předtím musíme odjet tady ještě závody těch hodhečů a pak teprve si to můžeme pořídit. Jinak se chci omluvit, že včera nebylo video, ale z nějakého důvodu prostě nešla Forza, nevím, prostě se mi to pořád jenom dokola načítalo, nemohl jsem s tím nic udělat. Podařilo se mi to rozchodit až v noci, vlastně prakticky až dneska, nevím přesně, kdy to bylo. A tím pádem bude video až dnes, já to musím teďka rychle nahrát a pokud možno co nejrychleji vyrenderovat a uploadovat, což samozřejmě stejně bude ještě na několik hodin, teďka je asi jedna hodina. Takže já doufám, že by se to mohlo povíst do večera, kdybyste to mohli mít zase kolem té 6. hodiny. Doufám, že to tak vyjde. OK, tady jsem to trošku pokazil, takže já se musím začít soustředit na tu jízdu. Protože jinak by to nebylo dobré. Díky, kámo. Jinak někdo mi psal, ať si zapnu poškození na full. Udělal jsem to, je tam simulace teďka. Takže doufám, že do mě moc nebudou vrážet, abych měl vůbec šanci dojet do cíle. Každopádně, ale tyhle týpci jsou zase strašně rychlí, předtím mi to vůbec nešlo. Teda předtím mi to šlo úplně nádherně. A to jsem měl tu samou obtížnost. A krásně jsem si je dával na prvním místě. A teď mi to právě už vůbec nejde, jak je to možný, to nechápu. A tady jsem nemusel tolik brzdit, tohle byla moje chyba. Ale sakra, chlape. Já se musím dostat prostě nějak víc dopředu. Tohle není možný, je to jenom na 3 kola, já jsem 8. OK, snad ty další závody budou lepší. Tady vždycky, když je těch závodníků hodně, tak je to nějaký takový poblbaný, divný a všichni jsou hnedka rázem rychlejší. Nevím, jak je to možný. OK. Jsem myslel, že si to zrychlím, no moc ne, no. Nevadí, nevadí. Každopádně zase jako tak špatně na tom nejsem, že bych je nemohl dohnat asi vůbec, takže uvidíme. Snad se mi to ještě podaří. Musím to nějak vychytat. Tady ty dva dám určitě teďka. Yes, je to tam. Oh! Tak to nebylo dobrý. Tak to nebylo dobrý. Já jsem úplně zapomněl zatáčku, na tu zatáčku, pro boha. Do pytle, do pytle, do pytle. Ty vado, no tak teď už nevím, co s tím. Teď už to nezachráním. Teď už to můžu jedině víc pokazit. Ty jsou mi ještě za zadkem pořádně. Do pytle. Musím se soustředit, soustředit kubíčku. Dávej pozor. Tak to jsem fakt, jo. Tohle to už dohromady nedám. Se k ním už ani nepřiblížím, tyjo, ty mi jo, ale solidně ujeli zase. OK, no, tak tohle byla moje blbost. Mohl jsem dojet aspoň na nějakém tom 6. místě a takhle dojedu na tom 9. No. To mě štve teda. To mě hodně štve. Nevadí, budeme to muset dohnat v příštích závodech. Není každý den posvícení. 4 body, no, tak to je libový, kámo, to je libový. Jo, dobrý, tak mi nemusíš říkat, že jsem tady hnedka nejhorší jezdec. Každopádně přestaň kecat a jedem dál, potřebujeme další závod, kde to můžeme napravit, ne? On by nás tady pořád zdržoval. To by nebylo dobré. Ale dostal jsem za to nějak hodně peněz tu. Jedem. Nechcem závody proti rivalům. Potřebujeme jít dál. Musím si trošku spravit náladu dalším závodem, doufám. Že to teda vyjde tentokrát. No to si děláš prdel ze mě. Viděli jste to, jak do mě hnedka najel? Hajzl jeden. Všichni jsou proti mě. Tak jedem. Jedem na další závůdek.
Okay. To prdele, dneska je to fakt bída. Kára z bucket listu. Já už jsem si tady tu zajel, ale vy jste to neviděli. Tak se na to podíváme, jo. Tohle by mi mohlo spravit náladu, doufám. Protože uvidíte, tohle to je libovej závod, kde musíme ukázat svoje skills v těsně míjení aut. A teď to vypadá, že docela dobré, hnedka 4 ze začátku, to se mi jen tak nepoštěstí normálně. A musíme těsně minout 20 aut, ale ono to teďka bude asi docela rychlý, to vypadá. Protože tady je nějaký větší provoz, než když jsem to hrál posledně. Každopádně ale vidíte aspoň nějaký super rychlý auto. Je to Pagani Zonda a je to fakt libová kára. Nicméně to si dneska asi kupovat nebudem. Nemám to v plánu. Ale někdy příště určitě, protože je to taky libový auto. Tak. 16 jsme jich předjeli už. Výborně, ještě 4 auta. A je to za náma. Do cíle už dojet nemusíme, stačí jenom takhle právě míjet. Ale teďka už by tady mohlo být nějaký auto. Dobře, ještě 2 auta. Tady to projedem skrz. To není dobrý. Jsem to nějak nevychytal to napojení, ale teďka už by to mělo být lepší. Tak. Tamhle ty jsou moji chlapci. Ty jsou moji. Šup. A je to tam. Dostali jsme nějaký penízky zase. Nějaký XPčka, aby jsme si mohli zatočit wheelspin. A já mám takový dojem, že tam jeden wheelspin ještě na nás čeká, takže až si odemkneme tady ten další, tak si dáme rovnou 2 wheelspiny, jestli si to dobře pamatuju teda. Tak a teď už jedem na ten závod. Už se nebudeme... Jasně, kámo, díky. Už se nebudeme dál zdržovat. Trošku mě dneska bolí hlava, tak možná budu mluvit trošku míň. Já jsem celkově nějaký utahaný, unavený, přitom jsem spal docela dlouho. Nevím, čím to je. Už se prostě těším na tu dovolenou. Už jen 4 šichty a mám tu dovolenou. To bude paráda. To pak budou videa. Pořád. Bude hlavně Assassin's Creed Unity, na to se fakt nehorázně těším. A bude Next Gen GTAčko, na který se taky moc těším. Už se fakt nemůžu dočkat. Uhni, kámo. Jsem si to chtěl zkrátit a ty mi takhle blokuješ cestu. OK, trošku to klouže. Trošku víc to klouže. Do prdele, můžeš mi dát pokoj? Nebourej do mě. Tady se budu zase vztekat v tomhle dílu. Že já blbec jsem si bral ty hotheče. Nemůžete mi někdo říct, že to bude pitomej nápad? Že to byl pitomej nápad, ale chtěl jsem říct, jestli mi to někdo nemohl říct předem. Protože tohle to teda fakt není dobré. Vůbec ne. A nevím, co s tím budu dělat, když mi to takhle nejde. Tak. Uhni, Megane, do pytle, on mě bude vytlačovat, ne? To je vůl. Šmejt jeden, šupák. Už se chová, jako se chovají v onlineu. Přesně takhle by se chovali. Snažili by se vás vytlačit takhle pěkně. OK. Teď to každopádně nebude možná tak hrozný jako předtím. Do pytle.
Tak to nebylo dobré. Nevím, potřebuji nahnat ještě nějaký pozice, to prostě ale nejde. Jak je to možné? Tak tohle nechápu. To mi vysvětlete. Začíná to auto, ale čím dál tím víc klouzat. Což se mi nepáčí vůbec. No. No jo, no. Ty vado. Aspoň pátej. Ne. To je teda dneska hrůza děs. Blablabla. Já fakt, když se mi nedaří a oni mi do toho začnou kecat, tak já mám úplně takový nehoráznej vztah, že ho všechno rozkopal. A ještě takový kousíček od wheel spinu a nedostaneme ani hovno. To se vsaďte, že ve wheel spiny dostaneme úplný prd, až si je dáme. Jak se to začne takhle srát, tak je to jasný. Tak jdeme na to. Poslední závod, ty vado. Jestli to nevyjde, tak to bude konečná. To vám říkám, to bude konečná. Kudy se tam můžu dostat? Tudy. Tudy ma. Šmejde. To máš za to. Sice jsme nic neudělali, ale... aj tak. Jdeme na to. Doufám, že teď už teda to bude o něco lepší. Já se budu snažit, co nejvíc to jde. No a vy musíte držet teďka palečky, protože tohle to teda není dobré, ani trochu. Ok. Šup tam s tím, nebudem se zdržovat. Jdem. Vidíte, jak hnedka odstartuju, vole. Mám úplně na max ten trigger. Trigger zamáčkli úplně do ovladače a stejně, tyjo. Tady to je zase na kola. No to si děláš srandu, ale. To nemyslíš vážně tady to. Tak tohle to je teda... fajné, no. Já prostě jenom jedu. Jedu na plný plyn a stejně mi ujíždějí. Tohle je prostě úplná blbost. Předtím to bylo úplně v pohodě, co se s tím autem stalo, to mi vysvětlete. Jedu jak nejrychleji, co to jde, tady musím teda samozřejmě brzdit taky. Ale já ztrácím i na rovinkách, nejenom v zatáčkách, tyjo, to není možný, v zatáčkách naopak ještě si něco naženu, ale na rovinkách, že bych ztrácel takhle hodně. To je zlý. To je hodně zlý. Přitom to auto je vlastně úplně vymaxovaný, jak nejvíc to jde. Teďka mi samozřejmě tady ten blbec musel zbrzdit, musel mi tam vjet, že jo? Kámo. Tady dojedu prostě úplně poslední. Okay, proč ne, veď? Do pytle, to mám radost, dnešní epizody jsou úplně nadšené, je to na mě hrozně poznat, tady musím prostě šíleně brzdit, abych to vytočil vůbec. A oni se to projedou normálně, libově. Sakra, jak je tohleto možný? Vždyť ještě minule to bylo úplně v pohodě a nevím, co se to teďka stalo. Ale rozhodně mi to na náladě nepřidává. No ty vole. Aspoň jednoho, že bych předjel. Ne, on mi tam vjede, vole. A on prostě nebude brzdit ani do těch zatáček. Oni nemusí, nebo co? No. Ještě toho fokuse tady předjet aspoň. Aspoň jednoho ještě. A ono mi to stejně v hovno pomůže. Pytle. To není možný, ještě jedno kolo teda pojedem. Do prd...
ale zase mi tam vleze. Zase rejč jak prase, to tady dlouho nebylo. Jedem, podívejte se, jak mi ale ujeli, ty vole, to není možný. Jak? Proboha, jak? Já to chci vědět, no jasně. Sorry, kámo, ale já musím brzdit do těch zatáček, ty vole. Je mi jasný, že ty asi moc ne, ale... Já ano. Teda za dnešní epizodu se vám musím omluvit. Uf. Musím si spravit náladu, pak koupí pořádnýho auta, protože tohle je teda zlý, hodně zlý a ještě se mi nic takovýho nestalo. Já to musím projet maximálně rychle. Tady se musím trošku zpomalit akorát. Auto ani nechce zatáčet teďka, to jenom tomu uklouzne vždycky zadek pak. Snad aspoň ještě jednu pozici. No, jasně, teď mi to uklouzne, takže mi předjede von. To je libový, to je libový. Zatím mě ještě teda nepředjel. A on se tam někde zasek. Oh, damn. Ale klouže to teda neskutečně. Tamhle už je finish, no. 11. místo, to je libový, kámo. Co víc si může člověk přát? Ještě, že teď už na mě nic nehlásil, to by nebylo dobré. No ale dostali jsme za to spoustu XPček, takže tady budeme mít další wheel spin a dostali jsme novej náramek. To je rozhodně potěšující. Ne, nikoho nechci vyzvat. S tímhletím autem teda rozhodně ne. Tohleto auto půjde do lisu. Slisujem ho a už s ním nikdy nepojedem. Každopádně máme tady ale wheel spin. Tak co nám dáš? Nahoď nám něco pořád. Já jsem to říkal. Vidíte, já jsem to říkal. Tak další. 3000, to je úplně to nejmíň, co tady můžete dostat. Prostě. A 7000, takže dohromady krásných 10000. Já jsem říkal, že z těch wheel spinů nic nedostaneme, protože když se nedaří, tak se nedaří. No. Každopádně. No já se zajedu sem. Aby jsem si mohl koupit nějaký to libový auto. Uhni, jo. Jel v protisměru blbeček, ještě neuhejbá. Já, sorry kámo. To pytle, já se od něj nemohu ani odlepit. Chudák, Volkswagen Bora, takový pěkný autíčko a takhle jsem ho zničil. Já bych za trest nějak úplně rozsekal tady to auto. Protože je tak debilní. A vybral jsem si ho sám, no. No jo, no, co se dá dělat? Tak, nejdřív se podíváme do garáže, protože si musím to auto změnit hnedka. Vybrat si jiný auto? Nějaký pořádný, něco z těch rychlejch, co tady máme rychlýho. To ne. Lamborghini Murcielago. To si dáme teďka na tu jízdu. A pojedeme dál. Protože to Lambo je libový úplně. Přihlásíme se do šampion. Počkej, a já se nemůžu? Můžu si koupit auto už teď. To je dobře, jak se rovnou koupím auto. A. Počkej, já si to chci seřadit. Třída. Modern supercars, že by to mohlo být tady? Ne. Já nevím, která je to třída, ale to je jedno, udělám to jinak. Já jsem z toho nechtěl úplně vyjet, ty vodu. Ach jo. Počkej, řadit podle třídy.
Tak to jsem to neměl udělat u auta, který je úplně někde vzadu. Do pytle. Tak. Už jsme tady u těch lepších aut. McLaren 12C. A kde je P1? McLaren P1? No, tak to je to auto, který bych chtěl, no. Bugatti Veyron se mi moc nelíbí. Ale McLaren P1, tak to je libový, kámo. Libový. Tak, podívám se na designy, který tady máme. Tohle nevypadá špatně. Tohle taky nevypadá špatně. A něco lepšího. Xbox One. To bych mohl, ale jen tak ze srandy. A tohle vypadá hodně dobře. No. Tohle taky není špatný, teda. Ale tohle vypadá moc pěkně. To si dám. 780 tisíc za tuhletu libovou káru. To je prostě nádherná cena. Snad to bude jezdit taky dobře. Doufám. Tak, máme to tam. Odklikneme si to a jedeme dál. Přihlásíme se do šampionátu. Tady Hypercars. Jasně, už to vidím. Hypercary. A jedeme do. OK. A to zůstáváme tady, nepřesouváme se nikam. Tak dobře, no. Takže, který je závod nejblíž? Tady ten asi to vypadá. Takže jdeme na to. To jsem překvapený, že se nepřesouváme vůbec. To je dobré. Nebudem se muset zdržovat. Děláš si ze mě srandu. Pagány Zonda to do nás takhle napere. Tak to není dobré. Každopádně, ale tady to je hodně rychlý auto. Já si ještě musím oddálit takhle ten pohled malinko. Abych, když se koukám dozadu, abych to viděl celý. To je rychlost. Jo, tak to už bude zase dobrý teďka. Teďka už to bude jedna radost. OK, ještě takhle podvečer, tak to mám rád. Tak se mi to líbí. Odstartovat závod, get ready a jdeme na to. Ty vado, co to je? Proboha, to je úplně šílený. Tady ty závody budou hodně šílený, si myslím. Ale teda... Wow. Stejná to nějak mega ujížděj. To nechce vůbec zatáčet. Dobrý. Dobrý. A stejně je to nějaký divný, stejně jsou všichni vepředu moc. Tohle jsem dosral. Tak to udělám jinak. Tohle se restartnujem. No jo, no. Musíme to dát znova, musíme to dát úplně perfektně. Bez chybičky. Z Bohemby bambála. Uznejte mi to. Neuznali. Ne, proč? Prostě když se nedaří, tak se nedaří. Nevadí, ještě jednou. Jednou doufám, že už naposled. Ty vado, teďka mě zblokuje, no. Jasně, kámo, jasně, proč ne, vy? No, už jsem myslel, že se o to pokusí znova. To už bych mu asi urval hlavu, ale ty teda
jsou úplně strašně daleko. Tady se to bude špatně dohánět, no. Ale nějak to přece musí jít. Přece nemůže být všechno ztraceno. OK. No, nebylo to úplně tak, jak jsem chtěl, ale... Nebylo to úplně nejhorší. Teď jen potřebujeme dohnat ten zbytek. Opatrně. Trošku jsem to ťuknul, ale zatím nepociťuju, že by to auto jezdilo nějak hůř. Přestože mám teda plnou simulaci zapnutou. Tak tohle bylo hodně špatný. Velký špatný. Musíme je trošku vyblokovat, aspoň my. Tak. A jeď, autíčko. Tamhle už je cíl. No tak to zase nevyšlo, tenhle ten závod. Nevadí. Do příště to nějak vychytám. Teďka mě hlavně nesmí předjet tady ty. Je to tam. Šestý místo teda nic moc. Ale příště si to vynahradíme. OK, takže já doufám, že se vám tady ta epizoda líbila. Že jste si ji užili. Já teda moc ne, já jsem z toho úplně šíleně naštvaný, ale nevadí. Nedá se nic dělat. Mějte se pěkně, uvidíme se u dalšího videa a čau.